Už je vystudovaný, že jo? To je tady taky štěmovný. Jo, jo. Ale už je... Budete rovno nějaký čas. Nechci za těch chodíče. To je jaký důležitý štěvrát. Ale... Já bych tě máme... Milí příteli. Já bych chtěl dělat... ministra zdravotní. Víš? Co děláš? Jak jsi život? To bych mi nemocný. Dobrý. Jo? Aj. Ty to mám tak stejný jako když život. OK. Čau. To je strany. No, no, ti jsi mi dobrý den. A bylo, To je hodně brutální. Kolik? Plus tři? Plus nebo minus? A? A na druhý. Tam? Na obou. Tam? Doprava? Doleva. To je naše Anča. Anča se líbí, to jsme zvoní. Už máte li Anča se líbíš? Prosím, zvoňte na základy. Tak co viděl? No tak jako, je to krásně odpoledne, rozhodně je lepší než být doma zalezlej a sedět doma při čaji a... Kakárka kámo. Tak, aby problematický to víme, že jo? Problematický. Trošku víc problematický. Nebo Klárka? Prosím? Maja nebo Klárka? Obě. Marii neřeším. Pokrok. Protože Johnny je minulé si tam kouzně pomoct. Hrvod ví o to ne. To jsem to. A... Johnny nelze. Tím tě mu pomoct. Ale pak ještě pořád jo. Ještě to... To bude její je vyfinu, to je pravda, no. Ona říká, že tam opruzuješ. A Klárka? Opruzujem. A Klárka? Ne, já vím, že tam Klárka. Neboj. Tak je to samozřejmě, že jo, ale... Kolik je zelená, no, tak to, že to nedělá. Není jako... Je nebo není prostě? No skoro je? Není. Že mi to říkalo s minulé. Cířím jako. Milana, musela jít. No, ona Klárka má trochu Milana, no. Ale
Tak samozřejmě, tak jsi šťastná, ne? A ty? Kdy ty budeš šťastný, Víťo? Tak víš to, já mám smileback a když mám problém, to si jsi smileback. To ženská. A co Doráta? To ženská! Mám Violu. To mám smileback! Mám Violu, mám Violu. Ty máš smileback, Violu a Doráta, ale nemáš... Mája, Víťa, Viola. Ne, to ne, Mája, ne. Mělostný projuhel. No, vyhrála Viola, samozřejmě. Vojtečka, pomyška, Hvědička. No, samozřejmě, je vidět, že kluci, je vidět, že Violu mám radši než Máju. To je rozblbý, ale... Tak jako... No rozhodně to není životní cíl, že jo, Maria? Chodím, Maria. Ale... Co já vím, tak bych chtěla Ondruše. Maruška. Ondruše. A hodně. Koho? Maruška. Marie Slavíková. Koho bych chtěla, nebo jsem spolu dělal? Jirku Ondruše. Jirku Ondruše. Kdo to je? Ne. To je vedle. Kdo to je Jirka Ondruše? Kdo to je? Vím, že se i líbí a tohle, on ne... To je jako Jíř... To je jako Jířa? Cože? Jindra Vondruš, to je Jířa? Ne, to je... Ne, to je Jura. Jura. To je ne, ne. No. Vím o jiném, Ten se nikomu nelíbí, to je... To bylo přes jiný, to je přes panky, jo, víme, že... Konec. To bylo úplně jiný, já je fakt ještě vedle. Jsi úplně vedle. Jo, to je nek. No, jsem si to vedle, ale mám... A vůbec je to nevadí, a to je Michal? Michal Zatloukal? Jo. No, hodně. Zajímavé. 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 A nebyl to Petr Dvořák původně? Nebyl to Petr Dvořák původně? To se tady. Nejlepší kamarádka má IP příklad. Ano, správně. Nejlepší kamarádka má jenom kvůli tobě jela se mnou k Mírovi. S tím jste chodil. Se mnou. A ty jste mnou jako. A budete jako... Ty mě podvádí, jo. Bude se to natáčet? Prostě o poliši. Tady dítě si tě ale podvadí si Maruško. Já neodpustím. S kým? Zatloukali konečná. Ne. Ničem. Ne? Ne. Jenom se z době hranice. Pokud se ani jste se zabudl. No ne. Dajte tady Dvořák. Ten už vůbec ne. Už vůbec ne? Ten ne. Ten má někdo, podle mě. Ta o sobě. Maja, co je? Říkám případ tam o sobě. Já jsi zdokumentovaný, ale... Jo, taky z vás, když se máme to jeden učení. Já a jeden člověk, jediný normální. Jako, nejsem Daněk, jo, ale doufám, že... Ale jsi normální. Já ti, jo. Normální. Tam jediný normální. Inteligence fotografa, ne? Mě si to všechno.